Dat zei ze ook. Dit is de nachtkamer. Kom jij wacht zo! Nou heet! Oscar staat hij! Oscar staat! Moet dat veel Oscar? Ja, dat oké. Ik zou benieuwd uit wat dat is, Oscar. Wat je type wilt, is in de snipe als je ze rift is, steamen. Ciao, pratsaphoos. Ja, dat zou zeggen. Hallo, s***malá vola, tak? Tak si říkaj svojí mámě, vola. No, říkám ti tvojí, vola. Hej, kundo, co si napéro? No, ať bych se léčit, milo, to už se pak uvědom. Aha, ty máš bazuku. Ano, mám. Tak stříkám na tom. Tak. To mi říká borec, který stříká vodičku ještě. Já. Mně se chce s***a. Svině. Jo, ty máš jeden kill. Ne, ty máš jedno IQ. Čau, Filipa. Ty vole, ty kur... Hej, Retrobal dal ban tvým fanouškovi. Dělej, hýluj se, k***a. Dělej, stříkej mi na držku. Jak to chce? O, Lamson! A tam jsou hned zombíci. Můžeš něco, ještě jsi tak... BOOM! Kamo, f***, bullet, dostala. No, co jako si myslíš, že vezmeš dva, ne, ty co? Nic. Dobrý, ready, jdem počovat. Dobrý, ready. Nemůžem do zombíku, nemám místo. Nechceš? Ne. Já jsem vstucná. Ne! Tak ho mě vstucává, vždycky. Tak ho mě vstucává, tebe. Jo, čeká na mě, ona mě vysaje. Čau, zombíku. Hej, čau, Flemy. Mě by se jak jesenku, vole. Pojď. To je ryba, ne? Ne. To je takový ten? Oni jsou dvě, vole. Jesenka Pikao. A ještě a něco. Co je to druhý? Pikao. Pikao? No. Jo, Pikao. To jsou takový ty jo, to je takový to mlíko. Ale to jo. Ono mě vždycky, vole, bycucne, jo. Fuj. Ty neumíš ani řídit. Podáma, hele. Ty seš jediný týpek, který umí řídit RL, ale ve Fortnite ne. Sedí na nás. Počkej vole, ty tam fightíš sám. Sto, nahit. Ty to co je za k***. Jako stream jsem plás retro, no. Já jsem ho ani nezvládl zaboxovat, co jak jsem byl mimo z jeho gameplay. Au. P***o. Jeden minus 90, druhý minus 72. Nemám, mám nula. Dělal ten nepušuj. Ona už nejde bazooka používat do zdí. Tak. Dělal ten, ty k***o, se žulkej. Já ho nemůžu labilizerovat. To jsem nic nenechal. Nejsme v zóně, jdu do zóny. Ty mater. To nemůžeš, když já ti jebuš. Ticho, počkej. Tady jsou další týpci. Jsme dead, vola. Oni mají úplně gotem, kurva. Hej, banda. Já jsem k***y. Tady jde trefit! Kurva, pojď do zóny, ke mně. Pomoc, ale kurva, pomoc! Co má? Však oni se fajtí! Dělej, postříkej mě, dělej! Ty jdeš jo! Jdeš, jdeš! Jsi pindíro malá. Týpek! No jdeš, blokuj mě. Ježiš, jde to jak Skyler. Mě to nevystřelilo, prostě ta zbraň. Tinty. On neměl spas? Uvnitř, nečum. A dobrý, mě cheater.
Já, Firxy, tak si myslím. On je v buši někde, jo? Jo, je v buši minusu. A vidět, že jo. Další zlatý skár. Vidět, to berou, vole, ty dětská m***. Jaký kár má? Čau, Buste, BTV, jak je, pokud jí ještě máš? Nic, leží v šoplíku. O, oh, kam ten airdrop chci? Pet, pet, pet! Nádhera. Nikdy jde. Drž p***. Dělej! On lezl do držky. Bobo! Ne, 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 však mi zhoni nehit, ježiš. Ale je to, já jsem dostal laser. Kamo, ještě mi zkus říct, že tě, kamo, ono tě možná vylaseralo to duo ze Steamy. Vy, ale to je pušou nás, počkej, fokus, pojď tam. Dělej. Díkej, díkej. Marka, záda, záda, záda. Edit, edit, edit. No tak to je, to je p***y. Ne, expanduju, expanduju. To je to duo ze Steamy na milion. Hlubá! Ty f***te š***, hlubá! Edith! Co děláš? Hlubá! Ježiš, já jsem nejlepší, no tak to mě pilo! Počkej, to jsou oni, my už jsme jednou zabili ve Steamy. To už jsem jednou zabil, jsou Češi. Bez tak. Kámo, já se... Nebo nejsou. Jo, okej, okay, věci, to jsem si flipnout. Kámo, to jsou ty Češi. Ježiš, drž***, leží, uvědom se, je ti 20. Kamo, je ti mi 20 a musím ti tahat prvo, vole. Taky mu sopláku i zase. Jsem dead, jsem dead, jsem dead. Jestli mě hitne, tak seš nejlepší hráč. Prostě se nehajím na tebe. Kamo, mě to nech... Předržte p***aru s čáškou celou to. No ale čím co si vyledává za kiny, prostě. No, samozřejmě, já. O, oh, to by znal tej spas, počím ten cidu, ale... Ne, mě to nepedlo! Já to m***am. No, tady spas, ty vole, ten rozkačka. Vyhle, já dostám push, by the way, jo? A co, jak to? Jeden jste má, kámo. Vykřičník Vejt. Nevím, tak 57 kilo. Když jsem přežratý. Nemám! Já pedu, no. No, kamo! Ty p***a, na. Už lendím, čauky. Drži, uboj Ariček. Je na hit. Hádám, že jsem ti nepotál teď hryc. Měl jsi 20 HP legit.